Pánové, předejte nám, mám květiny. Ne, ne. Dovolte mi, aby vám představila taneční páry, které dnes večer pro vás tančili. Emily Heflová a Andrej Voda. Lucie Kučková a Adam Puher, Anna Sopisová a Martin Krejčiři, Sabina Procházková a Alan Šťastný, Jana Řichlá a Patrik Moravec, Alexandra Rozehnalová a Michal Seďa, Aneta Darmozalová a David Darmozal, Eliška Čejs a Benito Zlová, Bajgr, Dáta Hrčuková a Vlada Mkaňa, Eva Menešová a Jan Zuber, Aneta Fotníková a Jakub Mužík, Pavla Úrová a Ondřej Lido, Dorotika Úrová a Marek Šimko, Simona Hrubá a Vojtěch Steiner, Kristýna Svačinová a Jan Holobrádek, Lukáš Uher, Alena Kostková a Zdeněk Petrová. Děkuji devátákům a jejich našim spolužákům, děkuji dnešnímu mistru Václavu Musmákovi a prosím zástupce devátáků, aby přišli poděkovat a předat dárek panu Musmákovi a paní Liběně Šdálové. Tak ještě musím prosit, aby se nepůjde jako zaštávat. No, rozumím, ale kdo? No, nikdo nejde. Aby zatančili tanec rodiči. Mají připravené věci.